Je 13. prosince 2020 a tady v Amsterdamu se dnes píše nová historie městské dopravy. Města na jihu Amsterdamu, města jménem Amstelveen. Tohle město bylo obsluhované speciální linkou metra číslo 51, která přijela sem z hlavního nádraží jako klasické metro. A tady se ta souprava během nastupování a vystupování cestující překonvertovala na rychlodrážní tramvaj, tím, že vlastně zvedla sběrač z trolejového vedení, které tady nade mnou pořád ještě je, ale už se nepoužívá, odklopila sběrače třetí kolejnice a odklopila boční můstky, které vlastně rozšiřovaly ten vagón metra, který je širší než ten vagón té tramvaje, a pak pokračovala po tramvajové trati společně s linkou 5 do stanice Westwijk. Tenhle provoz byl ukončen v roce 2019 s tím, že bude nahrazen linkou tramvaje číslo 25 a linka tramvaje číslo 25 začíná svůj provoz právě dnes. Jenomže to musíme přejít na tramvajové nádraží, protože tramvaj až do roku 2008 jezdila přímo z této stanice, z těchto nástupišť, ale musela je uvolnit vlastně nově vznikajícímu projektu severojižního metra linky číslo 52, která byla otevřena v roce 2018 po několika odkladech. Takže se pojďme přesunout na nástupiště tramvaje Stravinský lán, které je zároveň konečnou linkou, konečnou stanicí linky 25. Jednou z výhod tramvají rychlodrážního typu je, že mají dveře na obou stranách, takže nástupiště mohou být jak boční, tak ostrovní. Výhodou pak je, že se mohou obracet na jednoduchých kusích kolejích, takže tady je vlastně provizorní obratiště linky 25, ze kterého právě vyjíždí teď jedna nová tramvaj. Je to teda kusá kolej, která je vlastně napravo od stávající tramvajové trati, takže teď ona musí vlastně přejet do protisměru. A tímhle tím způsobem se vrátit zpátky do své výchozí stanice, což je tady za mnou Amsterdam Zuid. Samozřejmě se tady potkává s linkou 5, která zajíždí dál do centra, ale dál v centru Amsterdamu jsou všechny tramvajové zastávky vlastně s bočními nástupišti a všechny ostatní linky, kromě linky 5, používají pouze jednosměrné vozy. V tuhle chvíli se nám to trochu zaseklo a na obratišti stojí jedna tramvaj, zatímco u zastávky čeká druhá. Je tam taky výrazná červená cedule říkající, že za žádných okolností není povoleno couvat. To proto, že vlastně v místě je nainstalovaná zajišťovací výhybka, která by couvající tramvaj vykolejila směrem do té druhé koleje. Takže z toho důvodu je to vlastně tady zajištěno. No a teď tady ta souprava dvou tramvají, která je teďka v obratišti, tak má zřejmě nějaké technické problémy, protože měla odjíždět už před několika minutami a neodjíždí, takže způsobila tady místní drobnou zácpu, protože tady u výstupní zastávky čeká jedna tramvaj na obratiště a za ní čeká tramvaj linky 5, která kvůli tomu nabírá zpoždění, které jí bude chybět ve zbytku města. Ale tramvaj svítí už bílá světla, tak by to snad mohlo každou chvíli se rozjet, uvidíme. Vlastní tramvajová trať byla kompletně zrekonstruovaná a jednou z těch vlastností, které získala při rekonstrukci, jsou i tyhle vlastně ponořené stanice, kde stanice spolu se silnicí hlavní
se vlastně ponoří pod úroveň původní úrovňové křižovatky. Takže vlastně nahoře, kde jsou i obytné domy, se ta situace výrazně sklidní, přestože tady je ohromný hluk od projíždějících aut, těch tranzitujících aut, tak vlastně nahoře vznikla další křižovatka, která je jenom pro ty boční směry, je mnohem klidnější a taky je tam velikánský oválný kruhový objezd pro cyklisty, který je dokonce obousměrný, takže si můžu zvolit, kterým směrem jet. Půjdeme se tam podívat. Jak jsem říkal, na povrchu je provoz výrazně klidnější, jsou tu jenom auta, která vlastně přijíždí z těch bočních silnic, ale za to tu je kapacitní cyklistická infrastruktura, to znamená, je tu, jak jsem říkal, obousměrný kruhový objezd, takže je možné objíždět jak po směru, tak proti směru hodinových ručiček. A je tu taky samozřejmě kapacitní sklad jízdních kol, to znamená, je tady jeden přístřešek přímo za mnou, druhý přístřešek na druhé straně, to znamená, je možné zaparkovat jízdní kolo a jet městskou hromadnou dopravou, anebo naopak přijet hromadnou dopravou a půjčit si jízdní kolo. Jsou tady i jízdní kola Flickbike, což jsou úplně jako minimalistická bike sharingová jízdní kola, brandovaná Airnet, to znamená, je to ta značka vlastně tady té integrované dopravy. No a možné to tím pádem pokračovat na kole a kombinovat krásně jízdní kolo s veřejnou dopravou. Všem, co bych teda těmhle stanicím vytknul, tak je informační systém, kde ten sloupek je vlastně přesně uprostřed stanice postavený, uprostřed nástupiště, a přitom ukazuje tramvaj jenom jedním směrem. Tenhle ten ukazuje jenom směrem tam za mnou, a když se chci dozvědět o tramvajích v opačném směru, tak musím na druhý konec nástupiště, a tam zase je sloupek přesně uprostřed nástupiště, ovšem otočený do opačného směru. Ten je přesně tady. Jo, a ten ukazuje vlastně, kdy jede nejbližší tramvaj směrem do Amstelveen centra a směrem do Westwijku. Popojil jsem kousek dál do stanice Portwachter, což je krásná stanice vlastně uprostřed zeleně. Ta trať je zatravněná na vstupu i na výstupu. Vedle jenom cyklostezka a ulice, po které jezdí jenom auta rezidentů, žádná transitní doprava. Takže tady krásný klid. No a mám tady takové první zkušenosti z té jízdy novou tramvají. Tak zaprvé bych řekl, že je tam klasický problém nových tramvají, že prostě jsou poměrně výkonné a ty křivky nárůstu zrychlení, to znamená vlastně třetí derivace dráhy nebo druhá derivace rychlosti, jsou poměrně strmé a ty řidiči na to ještě nejsou zvyklí, takže s tou pákou řidiče hýbají příliš razantně a každý rozjezd a každé zabrždění je takové s nepříjemným poskočením. Něco podobného, jako měli tramvaje vlastně 14., 15., když začínali v Praze, než se to vlastně s nimi řidiči naučili, anebo než přišla nějaká úprava softwaru. No, další věc, která mě zaujala, která pravděpodobně bude potřeba doladit na té trati, je, že tady jsou železniční přejezdy nebo křižovatky, které jsou vlastně zabezpečené jako železniční přejezd a jsou ovládané tou jízdou té tramvaje, ale bohužel zřejmě ta předzváněcí oblast není dostatečně dlouhá, takže vlastně když ta tramvaj přijede k tomu přejezdu, tak ještě není úplně zavřený a ona vždycky u něj musí zastavit a rozjet se znova. Jo, tady je vidět třeba jedno zabezpečovací zařízení takové. A to samozřejmě jako ten požitek z té jízdy taky docela znepříjemňuje, to znamená, že tohle je ještě něco, co by asi mohli doladit a pravděpodobně doladí během toho zkušebního provozu, který bude určitě nějakou dobu ještě trvat, protože dnes je vlastně první den, kdy cestující můžou tuhle linku využít. A takovou do jisté míry specialitou téhle trati jsou železniční přejezdy, které jsou zabezpečeny nejen světelnými signály, používá se tady podobně jako třeba v Liberci vlastně jenom žlutá a červená barva na semaforu,
a v základním stavu, na rozdíl od Liberce, tady nebliká žlutá, ale prostě nesvítí nic. No a zajímavé ale je, že mají také závory. Vypadá to jako závory z parkoviště, možná to dokonce jsou závory z parkoviště a skutečně se prostě skládají během toho, když se detekuje průjezd nějaké tramvaje. Takhle tu MP3, kterou ten přejezd hraje, si mohli trochu líp navázat. Tady za mnou je krásně vidět to, o čem jsem mluvil. V podstatě tady je místo zastavení a za ním je detekční bod pro ten železniční přejezd, který je tady v zápěti. To znamená, tramvaj tady zastaví, odbaví cestující a když zavře dveře, tak musí popojet, musí cuknout a v zápěti zastavit, protože teprve potom se začne ten železniční přejezd zavírat. A ona dostane vlastně volno tady na těch čočkách, co tady svítí červeně. To znamená, že je to takové pro cestujícího neúplně příjemné. Takovou českou stopou na téhle tramvajové trati je trolejové vedení, které je evidentně vyráběné aspoň jeho díly českou firmou Electroline. Tady je nade mnou vidět úsekový dělič, je to speciální typ úsekového děliče s diodami, který vlastně zabraňuje uvíznutí tramvaje, kdyby náhodou zastavila sběračem přímo na tom místě bez proudu. No a tenhle ten úsekový dělič má na sobě drobnou nálepku Electroline, takže je skutečně vyroben tou českou firmou, takže je vidět, že i české firmy se podílely na konstrukci téhle tramvajové tratě. Jsem na zastávce Sacharovlán a tady vlastně končil náhradní autobus linky 55, ovšem dnes už ten autobus nejezdí, dnes už tu jezdí jenom tramvaj. A jinak zastávka už je, byť taky obklopená zelení, tak ale slyšíte, že tady je hodně transitní automobilové dopravy, taky vedle je průmyslový areál, takže už to není tak úplně příjemné místo k bytí. Ovšem pokud bydlíte v některých z těch domků tady kolem, tak vám jistě dopravní obsluha téhle zastávky přijde vhod. Sice to úplně nesouvisí s tramvajemi, ale hodně mě zaujal tady ten přechod pro chodce. Ten je dělený, jak tady bývá zvykem, přes dva pruhy. Ale co je na něm zajímavé, tak je to, že vlastně ta každá půlka se zavírá postupně, jak ty chodci tam mají přecházet. To znamená, když někdo zmačne tlačítko a přechod se otevře, je to krásně slyšet pomocí toho cvakání, které ty přechody dělají, tak ten přechod se otevře, obě půlky se otevřou, ale velice v zápětí se ta jedna půlka, ta, která, do které má ten člověk vcházet, zavře. A dělá se to pro každý směr zvlášť. Takže poznáte to tak, že ten přechod přestane cvakat, ale přitom zároveň na něm svítí zelená. Jo? Protože ta zelená, která svítí na tom sloupku, který cvaká, tak vlastně platí pro ty lidi z druhého směru. Jo? Takže zatímco pro lidi z druhého směru je to druhá půlka přechodu, ta ještě svítí zelená, tak pro ty lidi z toho prvního směru už je to první půlka a ta svítí červeně. A tím způsobem se tady vlastně dá omezit doba otevření toho přechodu pro chodce na absolutní minimum. No a další věc, která mě tady zaujala, tady jsou teda nechráněné tramvajové přejezdy, ale zaznamenal jsem, že se tady poměrně často spouštějí nahodile, speciálně když projede nízkopodlažní autobus, elektrobus, tak spustí signalizaci železničního přejezdu, která pak zase skončí, takže tady cinká každou chvíli, aniž by nějaká tramvaj projela. No a jinak tady jsem u vlastně konečné stanice Westfike. Je zajímavé, že ta trať vypadá, že pokračuje dál, protože tady vlastně za tou konečnou stanicí následuje jednak je to připravené na pokračování do Outhornu a jednak ta trať je tam postavené nové depo, které právě bude, kde budou ty tramvaje bydlet na tuto novou linku, takže vlastně odtud se budou vypravovat. A teď projíždí za mnou nízkopodlažní elektrobus, tak uslyšíme, jestli schválně aktivuje železniční přejezd. Tak nevím, nic jsem neslyšel, asi ne. Tak jsem na cestě zpět, dostal jsem hostesek, srdce ohřívací,
takovou tu přechlazenou kapalinu s bodem tání někde kolem 60 stupňů, která teď začala tuhnout v tom pevném sekvenství a odevzdávat teplo. Tak to je docela příjemná věc. No a jak čekám se stanici Westwijk na cestu zpět.